Inu. A budu doufat, že teď už je všechno v pořádku, že už nejsou žádný technické problémy. No, uvidíme. Uvidíme. Já půjdu zapnout chat, jak jsem říkal, doufám, že jste to tedy refreshli. A půjdeme se na to podívat. Tak. Jak jsem říkal, doufám, že to doufám, že Výborně, výborně. Nevím proč, ale já jsem to... Pardon, mám nějaký bordel v krku. Nevím proč, ale jsem to musel jak kdyby vypnout a zapnout ten mikrofon, aby naskočil. On dneska nebo včera vyšel první PlayStation 5 update, nějaký jako s nějakýma vychytávkama, vylepšením a tak dále, no tak tady vidíte první vylepšení. Každopádně už fungujeme, přátelé, kamarádi, já vás tady vítám u dalšího večerního herního streamu. Budeme pokračovat přesně tam, kde jsme skončili a dneska mám takový zajímavý plán, který mi právě řekli kámoši, co to hrajou, i myslím ve Valhalle, Luky a tak dále. Takže jdeme na to. Obtížnost přežití, máme nahráno 16 hodin, tak jdeme pařit dále. Ještě jednou vás tady všechny vítám. Omlouvám se, vy koukáte z záznamu, tak vy jste to nepostřehli, ale měli jsme tady chvilku technický problémy, asi 5 minutek, tak jsem ten stream potom vypnul, teď jsem ho zapl znova, ale už by mělo být všechno ouky douky. Tak, Matuši, nazdar kamaráde, Ty jsi mi vlastně radil, že? S tou zahrádkou nebo s akvárkem. Máš doma akvárko? Co to kurva bylo? To už na mě někdo mluví tam. Lukáši, zdravím tě, kámo, zdravím tě. No a hele, já mám takovou vizi na dnešní stream, takový plán. A to tedy ten, že bychom mohli vytvořit novou místnost a v té místnosti bychom si udělali věci na přežití, pokud jde o žrádlo. Takže si uděláme tam třeba ještě jeden kávovar, ale to je maličkost, to je drobnost. Ale jo, vlastně my nemáme ponorku, ale no, i když tu budeme potřebovat, ty vole, takže my budeme muset nejdřív vytvořit ponorku asi. A hele, že bychom si udělali novou místnost. Tommy TT, zdravím tě. V Kyjově bydlíš, jo? Že bychom si udělali novou místnost a tam teda udělali záhony, akvárka, pičoviny, kolotoče a tak dále, co říkáte. Tady jak procházíme, je zrovna tma. Takže tady máme tu skenovací místnost, nebo jak se tomu říká. A tady si uděláme další místnost. A jo, jsi tam pracovně, aha. A tady si uděláme další místnost. A jak říkám, a tam si uděláme květináče, akvárka, dáme rybičky a budeme tam chodit prostě se najíst, úplně jednoduše. Takže, a k tomu tedy jdeme se podívat, co budeme potřebovat, i když já teoreticky bych si měl první vytvořit ponorku, protože my budeme potřebovat samozřejmě spoustu surovin a tak dál. Nejdřív výstuž budeme potřebovat a potom tady tu víceúčelovou místnost. Tu už můžeme vytvořit, tak to jdeme zkusit. Heavy Metale, zdravím tě, kámo. Zdravím Harry Metal Jumpa. Tak, jdeme se podívat, jak to tady vyjde. Kdybychom udělali teďka víceúčelovou místnost. Monitorovací místnost jsme vlastně udělali. Observatoř je prej voničem. Takže uděláme víceúčelovou místnost novou. Ale vidíte, tady už to ukázalo, že by se to napojilo. Nebo ne? Proč to nejde? Počkej, ale chvilku to bylo zelený, že jo? Ono to musí být asi kousek dál. Ale to nevadí. Sedm výstup vzdal, jo? Já nevím, jestli tady bude potřeba, no uvidíme. Kurva, já jsem si zas spletl tlačítka. Když tak to rozeberem, když to bude blbý. Ono to je teda jaksi vej, že? No uvidíme, jestli to bude problém nebo ne. Ty vole, dívej se, jak retardovaně to zas nevychází, vole.
My tak jako tak potřebujeme titán. Takže jdeme pro titán. Když tady ta místnost nebude jako vyhovovat, tak to ničemu nevadí, tak ji rozebereme a zase postavíme znova. Tady velká výhoda je, že tady můžeme stavět a rozebírat jak chceme, protože ty suroviny se nám vracejí přesně jedna ku jedné, což je jak kdyby dobrý. Takže a my teda jdeme pro titán. Nemáme ponorku, takže musíme s tím bojovat trošku takhle. Já jsem ten titán mohl jít do observatoře, že? Aby mi to našlo, kde je. No to nevadí. Hele, já na Discordě to takhle mám, kámo, jako tam... Co to je za zvuk? Tam jako můžeme takhle komunikovat a kecat o všem možným a nemožným. Já na Discordě mám spoustu jako těch, já nevím, jak se tomu říká, skupin, podskupin. Čili jenom se tam rozkecat a já budu jedině rád. Kovovej šrot, ano, ten hledám. Hele, tady je třeba, výborně. Kolik máme v inventáři místa? Hodně, takže zkusíme toho najít třeba i trošku víc, ale... Hele, tady další, ale my si musíme hlídat teďka... Hele, dva kovový šroty, výborně. Tohle nám taky dá. Výborně. To je na okno. Tady z toho bude kov, nebo zlato, nebo stříbro. Tak, my už musíme pomalu nahoru. Kdo na mě útočí? Tak a rychle nahoru. Denisy, ahoj. Luke, jen píš, říkám, když se to tam rozkecá, já budu jedině rád, kámo, sám se budu připojovat. Je fakt, že já jsem jednu dobu na ten Discord kašlal, ale teďka velice rád budu. Tak jo. Jdeme to zkusit. Ne, vlastně, musíme nejdřív udělat z toho kovového šrotu ten titán. Tak, no a jak vy se máte, přátelé, kamarádi? Všechno v pohodě? Jste v cajku, nejsou žádný problémy, nic? Přemýšlím, jak dneska večer vsadit na fotbaly. Co myslíte ta Slávie? Dát neprohru Slávie? Remizu, neprohru? A nebo myslíte, že to Arsenal teďka urve? Ty vole, přemýšlím nad tím, no, jak to udělám. Tak jo, já to uložím a jdeme to nějak zkusit. Takže. Tady vidíme. Já jsem piča. Dobrý, ještě to můžeme rozebrat. Znova. Vinde to ty vole, nebo nevinde? Bude to takhle, jako OK. A nebo to bude, nebo je to blbý. Uvidíme, jestli se tam dostaneme do té místnosti. Ale asi ne, že? To vypadá, že... Aha. Že tam nejsme. Ale jak říkám, to nevadí, takže to rozebereme a postavíme znova. Jo, ten materiál získáme úplně v klidu stejnej. A uděláme to, hele, uděláme to takhle. Takže rozeberem. A rozeberem i tohle. Vidíte, ten titán se nám přesně vrací jedna ku jedné, takže rozeber to. My máme plný inventář, aha. Piči! Tak já ještě jdu rychle něco vrátit senka, ať zase zbytečně neplitváme. Tak do skříně dáme tam. Já mám plnou skříň. Hej, tak děláš si ze mě prdel.
křemen, počkej, ale křemen mám. Tak. Dobrý. Dobrý. Tak, máme postavenou novou skříň, no to už je dneska úspěch, máme novou skříň. Tak, a jdeme tu vícelovou, více účelovou místnost. Tohle nám to... Kurva, ale proč to jde až tak daleko? Jako ono to nevadí, že je to tak daleko. Tak to zkusíme tady. Uvidíme, jestli to teďka vyjde. Ne, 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 špatně. Takže. Ty vole, ale to je teďka jak kdyby níž. Tady je nějakej... Jak funguje tohle? Počkej, tohle není ono. Ono je to teďka zase níž. Matuši, měl s tím někdy nějaký taky nějaký takový problém, nebo zas kurva tady dělám akorát pičoviny já. No, protože to tam přece teďka... Jak to udělat, když je to... Zkus udělat tu podstavu. Máš pravdu, to je jedna z možností. Takže já zkusím, jestli se teďka ta více účelová místnost třeba na to nenapojí. Ty vole, už to bylo, hele, už to bylo, dobrý. Dobrý, výborně. Tak, a výstuhy pro jistotu... Litium. Máme litium, já si jdu podívat, jestli máme litium. A já pro jistotu tam udělám nějaký výstuhy. Pro jistotu. Takže, máme litium. Olovo. Samozřejmě, že nemáme, kurva. Tak, ale od toho je tady tahle místnost a zjistíme... Tady si uděláme zahrádku a akvárka, přátelé. A zjistíme, jestli je tady litium. Hele, litium. A? Tak to možná najde úplný hovno teda. My si to pak tady můžeme jako vylepšit, aby to něco našlo. Jo, počkej, to nám jako ukázalo tady, jo, kde je litium. To je jako ono. Ty vole, ale jak to, počkej, takže... Jak to je? Když vylezeme, tak vlevo dole, chápu to správně. Hele, litium, já se podívám, jak vypadá litium, nepodívám. Tady litium, jo, vidím to. Takovej šedej čtverec. Jo, takže to litium je vlevo dole, tak jasný, že ne nahoře. Kurva, ale my bychom potřebovali nejdřív tu ponorku, přátelé. Jakože fakt, my potřebujeme nejdřív tu ponorku. Potřebujeme prostě nejdřív vyrobit tu ponorku. Tu malou jako, ale... Titanový ingot, sklo, olovo.
energetický článek. Na energetický článek taky potřebujeme určitě něco složitějšího. Takže titanový ingot máme. Sklo dvakrát křemen, ten budeme mít. Andreo, zdravím tě. Tak, co tam bylo ještě? Ten článek, že? Baterie, dvakrát baterie. Počkej, ale tak baterie já mám. Dáme tam tuhle baterii. Tak. Počkej, co tam bylo dál? Silikonová guma. Z čeho vytvoříme silikonovou gumu? Dvakrát. Ze semena chaluch. Jdeme pro semena chaluch. Počkej. A mě tak napadlo, že já tady... Ne, nemám tady semena chaluch, ty jsou moc velký, že to já vlastně... No. Tak jdeme pro semena chaluch. A jestli to chápu správně, tak to litium by mělo být někde tady, že? Počkej, chytneme si nějakou rybku. Leviatani. To je hrozný to chytání ryb. Tak a hele, tady jsou chaluhy. A semena chaluh budou určitě někde u nich. Kde jsou? Tam jsou, už to vidím. Máme plný inventář, oni ty semena chaluch jsou velký, no. Tak výborně, plaveme zpátky. Leviatán. Vypadá neškodně. Ah, piče! Žralok debilní. Jdeš do hajzlu. Tady další. Bože, to jsou retardi. Tak. Uděláme si papání. Výborně. Tak. Silikonová guma, že? Hop. Radši jaký máme víckrát. To schováme pak do skříně. Hele, já už jsem viděl aj toho ghost... Jo, počkej, to je ono. Energetický článek. Tak, bude to stačit na ponorku.
Já už jsem viděl, Matuši, kámo, i toho Ghost Leviatana. Ten je teda taky brutální, takovej záhadnej, ty vole, jenom v dáli jsem ho viděl. Chtěl jsem mu jít nakopat prdel, ale nakonec jsem si řekl, nechám ho bejt, nechám ho žít, víte co. Takže, jdeme se podívat. Ne, kurva, co nám chybí. Dvakrát sklo a jednou olovo. Dobře, to už by neměl být problém. Takže jedno sklo, jedno olovo. Sklo máme a olovo myslím taky, ne? Takže. Sklo máme, olovo taky. Přátelé, a máme ponorku. Posledně nám ji zničil Leviatan právě pochcanej, tak snad to bude teďka už lepší. Tome, zdravím tě, kámo, po hodně dlouhé době, ty vole, ty jsi tady tak po 14 dnech, po 3 týdnech, kámo. Tak, a hele, máme ponorku. No. Výborně. Ponorko. Chyběla jsi mi. Tak, ponorku si hnedka trošičku vyšperkujem. Proč nejde nahoru? Proč nejde nahoru? Proč ta ponorka nechce jít nahoru? Ono se něco děje, ty vole. Jo, my nemáme energii, protože je noc. Tak se jdeme vyspat. Protože je noc, no, tak nemáme energii. Tak a teďka se energie dobíjí, vidíte? Protože je den. To se mi ještě nestalo, ty vole. Gabrieli, no, já ho dám na 5 minut. Jen se chtěl říct, že jsi hrozný žalud. Tak. Málo elektřiny, ano, to jsem nevěděl právě, kámo. Pak budeme muset vytvořit buď další solární panel, anebo nějaký, co se bude sám, ano, dělat, ano, ano, ano. No. To se mi ještě nestalo, no, to je poprvé. Tak, a hele, když už jsme tady. Tak, ne. Do prdele. To se hrozně blbě ovládá. A pruh dáme. Nádhera, přátelé. Dějte se, jakou z toho máme káru. Nebo bioreaktor, ano, jedno nebo druhý. Já žádný vylepšení do toho Simotu teďka nemám, no. Tím pádem on se potopí jenom do 200 metrů, ty vole. To je piči, ho zase musíme vylepšit. No ale co já jsem říkal? Co my jsme to chtěli? Jo, tu výstuž, takže litium. Hele, dokáže mi někdo navíc, kde to je? Vlevo dole, litium. Prostě musíme najít litium, aby jsme to tady vystužili. To pak budeme ještě zvětšovat nebo cokoliv. No, my se teďka potopíme jenom 200 metrů, ty vole, tak to musíme být opatrní. All systems online. Chápu to správně, že je to teda tady dole?
tady někde by mělo být to litium. Takže si to chápu, tak to litium by mělo být někde tady. A já už nemůžu hlouběji. Ale to nevadí jako. Ale opravíme to. To, že nemůžu hlouběji, jako tady už jsme dost hluboko. Tak hele, pojďme hledat litium. Diamant, dobře, ten je jako vzácnej. Ale my chceme litium. Tam je žralok. Rozumíte, teďka máme tu ponorku tady u toho, aby jsme se nadechli, jo, takže jako v pohodě. Kurva, jsem podle té mapy správně, nebo ne? Že tady ti žraloci mě serou. Tady je žraloku jak najebanej. Olovo, my ale chceme litium. To je sůl, tohle je křemen. Jako já nevím, já si myslím, že jsem správně, tady že by bylo litium. Litium! Výborně. Takže jste břidlice, ale potřebujeme toho trošku víc. Takže jo, tu mapu jsem pochopil správně. Kurva, jsem dobrý. Tady v tomhle to bývá litium, hele. A nebo jako něco jiného vzácného. Tady zlato, diamant. Diamant. Tak pojď ještě jedno a litium. Ty pičo. Ale tak tady nechci se pod to dívat teda. Pojď ještě jedno litium. No tak. Už máme jenom půl minuty kyslíku. No tak. Ještě jedno litium. Jdeme do ponorky a ještě jedno zkusíme najít. Tak, nadechni se. Ty čuráku, já ti dám, vole. Ha, zmrde! A máš to! Takhle dopadne každý, kdo mě bude srat. I Leviatan. Opravíme si. Jinej jo, jako myslíš tady ten podvodní ostrov, jo? Matuši můžu. Tak se třeba kousek posunem. Jáme se tady. Aha. Hej, hochu. Běž do hajzlu. Hele. Litium, výborně. Chytneme si nějaký čudlí. Tohle ne, my potřebujeme tady tyhle kameny, ale tmavý. Tmavý, tam jsou ty vzácnější věci. Hele, ona jakási nakažená tady ta. Tak tu žrat nebudu, ty vole. Viděli jste to, ona byla jakási, vole. Vypadala jak nemocná. Diamant. Jako něco. Něco málo už máme. Kde máme tu ponorku? Ty vole, kde je ponorka? Tady. Ty
Ty vole, počkej, my musíme vejš. Co třeba tady ještě? Máme, ty píčo, co to bylo, máme dva kousky, že, toho lítia. Myslím, že dva. Peťane, zdravím tě, kámo. Výborně. A hele, jdeme na to. Výstuha. Tohle nám jako zlepší tu pevnost budovy, nebo jako toho objektu tady celého. Tady máme jednu výstuhu, tak druhou dáme sem. Jsem idiot, tak. Výborně, výstuž. Tak, stačí to, nebo dáme ještě jednu? Tak dáme ještě jednu senka. My zase nemáme titán do prdele. Ale to nevadí, ty tam máme ve skříni. Hej, neříkej mi, že nemáme titán. Ty vole, my nemáme titán. Ten houbovej les je kousek odsad, že? Někde myslím. Pokud se nepletu. A možná se pletu, víš jak to je. Tak, my zase potřebujeme titán, ale ten je hned tady dole. A pak asi ze dvě nové baterie taky bude muset udělat a tě můžeme vyměňovat. Ale titán tady, hele, titán tady někde najdem, titán je všude. Titán Quest, přátelé. To je moje velice oblíbený RPGčko. Který jsem několikrát dohrál. Vejce. Ty vejce možná pak budeme potřebovat do toho akvárka, ne? Ty vole, neříkej mi do prdele, že nenajdu titán. Měď. Ty vole, to snad ne, já tady nenajdu titán, jo. No jako jeden uprděnej titánek, ty vole. No aspoň něco, dobrý. On teďka Luke si stěžoval, že použil poprvé tu ponorku, tu velkou, toho... Jak se to jmenuje? Kyklopa? Nebo Kyklop? No to je jedno. A prej se strašně rychle vybíjí. Že to prej úplně, že ani nedoplul kam chtěl. Tak. A nám teďka bude zase, vidíte jak se... To pičí. Aha, já jsem tu hru rozbil. Ty vole, já jsem tu hru rozbil, přátelé. Já jsem tu hru rozbil. My jsme jak kdyby propadli, chápete, texturou, že ta hra si myslí, že jsme vevnitř. Ty pičo. Ta hra si myslí, že jsme vevnitř. To
prdeli. Se musel udělat, no. Ta hra se bugla. Musíme do těch dveří vstupovat pomalej, nevím. Ukáž? Dobrý. Rozumíte, ta hra se bugla prostě, že já do těch dveří vždycky strašně rychle vběhnu a my jsme vypadli, takže. Ano, teď je to v pohodě. Teď si představ, kdyby se ti tohle stalo, ty vole. Aha, my zase nemáme energii, ty vole. Tak si jdeme lehnout. Carlos tu hru rozbil, fakt ale Kalimero. Tomáš píše a právě proto nevydají Diablo. Hej, Tome, neser, Diablo musí vydat, na tu hru se kámo úplně nejvíc těším, vole. Neser mě, Tome, Tome, prostě Diablo musí být. Takže. Jo, dobrý, takže. Co my jsme to, potřebujeme jídlo, ale tak to nehoří, jídlo, ne to. Máme ještě jednu rybku, počkej tak. Tak ji sníme. Tak si uděláme na jídlo. No, aspoň něco. Tak. A... Počkej. Jo, tu výstuž. A tu bychom udělali. Já to radši uložím. Tu bychom dodělali, že? Tu výstuž. Ještě než jsme zařvali. Jo, výstuž tady. A výstuž tady. Je někde napsaný, kde je ta kompletní celá výstuž? Ne, nic sifon, Tome. A tak i ty Diablo budeš hrát, ne? Tak přátelé, a moje vize teda pro dnešek je z této místnosti udělat akvárko, zahrádkovou místnost, prostě tam, kde budeme žrát. Chovná nádrž, to je to, co myslel Luke. A tady jsou ty... A tady jsou ty zahrádky. Běžný květináč, kompoziční květináč, vnitřní záhon. Tak tady to je co? Zelená stěna. Takže vytvoříme chovnou nádrž. Co? To je tak, počkej, to je tak velký. Tady je nějaká, jako, že můžu udělat ještě větší místnost, nebo... Ty pičo, proč je to tak obrovský? Já jsem myslel, že to bude nějaký... Já nevím. A je to ono? Bertík jedl, než jsem zapl stream. Jo, ty to mé diablovky nemusíš. Aha, to jsem nevěděl, kámo, to jsem nevěděl. Teď to je přes celou místnost. Je to určitě ono. Asi jo, že? Chovná nádrž. Že tam... Matuši, a to je to, co myslel Luke, že? Já jsem myslel, že to bude nějaký vole, prcek a to je takový pičus obrovský. Tak nebude lepší si udělat nejdřív zahrádku. Zas aby se tady dalo hejbat, ty vole. Víte co, tak to nejdřív teda ještě necháme. Tak to chvilku necháme. A jdeme si vytvořit to vylepšení pro ponorku. Tu nám pak ty vole nesmíjou zničit. Hele, první co musíme. Vylepšení pro C-mod, tak je hloubka. Titanový ingot a dvakrát sklo. Solární dobíjení, obranný systém, ten by se taky hodil. Takže tohle. Titanový ingot a sklo.
Ty vole, doufám, že bude stačit jenom jeden, ten titanový ingot. Jeden. A dvakrát sklo. Takže potřebujeme... křemeny... jídlo a tak dál, dobrý. Takže jdeme pro titány, těch titánů není nikdy dost, a pro křemeny. A taky pár ryb si nachytáme. Ono to je asi jedno kam jdem, tady titán je všude. A jako nejjednodušší bude někde tady... Počkej, my tady chodíme furt, tak jdeme kousíček dál. Já si musím hledat tu hlu. Chodím jak, nevím co. Ty vole, jsem snad ještě nebyl, hele. Ty vole, dívej se na to. Tady jsem fakt snad, přátelé, ještě ne... to neuvědomuji. Bestie, čau. A tady se koukám. Asi nedá dostat dovnitř. Daniel Pakosta, Benda je děcko. Díky moc, Danieli, díky moc za info. Takže, titán. Další titán. A hele, dostaneme se dovnitř. Dostaneme se dovnitř. Jde tady něco oskenovat? Nebo to je asi všechno. Se omlouvám. Pustíš taky někdy Bertíka zahrát Diablo? Kalimero, to si píš, Bertík bude pařit Diablo jak vsteklé, jo. No, tak tady toho teda kurva moc nebylo, ty vole. Pojď ven. Dobrý, pár titánů už máme, ale my ještě potřebujeme, co jsme to říkali, křemen, že? Co to je za zvuk, to znělo jako kosatka, ty vole. A taky ještě potřebujeme nachytat pár rybek. Dobrý. A už nám dochází baterka, taky baterku vytvořit, ty vole. Kurva, to jsou starosti. Vidíte křemen? To je takový špičatý, stříbrný. Titánu, hele, titánu budeme mít dost, to je dobrý. Nebo dost, jako v rámci možností. Ale ještě kurva, aspoň jeden křemen, jeden, dva křemeny by to chtělo. Nabíječku... Co teď dělám? Hele, sbírám suroviny, kámo. Nabíječku na baterky mám, ale nemám samotný baterky, no. Zlato, měď.
mám plný inventář, ty vole. Počkej, tak se napijem. Máme ten titán, dobrý, tak se jdeme vrátit a pak musíme najít ten křemen. Ale jako křemen je v pohodě, jo, ten zase není až takový problém najít. I když teda teď jsme ho nenašli, ale jako ten se dá najít celkem v pohodě. Ať se můžeme s touhle ponorkou potopit. Potopit více jak 200 metrů, aspoň těch 300. A taky teoreticky bychom si ho mohli vylepšit, ať trošku víc vydrží, protože když tady na něho zautočou nějaký potvory, on se strašně rychle ničí, jo. Jinak je 7:30, budeme přátelé streamovat, pokud se něco neposere, do 8:30, jo? Takže ještě hodinku v klidečku si zahrajem, zastreamujem do 8:30, pak si půjdu udělat jídlo, pak chci koukat na fotbal, na tu Slávku, jsem na ní fakt zvědavej. Držím jim palce, chci se koukat. Protože jestli teďka Slávka bude remizovat nebo zkrátka postoupí, tak to bude historický okamžik. Chci být u toho. Tak. Kalimero, mám své oblíbené pití, akorát mi pomalu dochází. Výborně. Pokud vás tyto streamy baví, přátelé, můžete se stát členy naší YouTube komunity. Dole pod videem je kolonka připojit se, když se připojíte, tak mi tím uděláte radost, mimo jiné. Také získáte různé výhody, privilegia a další pičoviny, však to znáte. Však to znáte, přátelé, co bych vám furt povídal. Jo a taky by se prej měl udělat donate goal na operaci na gynekomastii. Tak nad tím začínám přemýšlet, jo. Takže, vylepšení na Simot, jo, ten křemen nám chybí. Sklo, na to potřebujeme křemeny. Jeden křemen máme. Jo, takže... Sklo si vezmem. Ne, teda v brbě, takhle. Ve druhé skříni náhodou sklo nemáme. Nemáme. Tak, sníme si ty rybky. Výborně. Dnes jsem měl steak, ale byl to rare, ale byl dobrý. Furt lepší jak čínská polívka. No tak samozřejmě lepší než čínská polívka. A já jako mám steaky nejradši medium, anebo propečený, no. I když jako i rare mi nevadí. Mě jako nevadí steak téměř jakkoliv. Tak kamarádi, a teďka teda křemeny plus další suroviny, co najdeme, jdeme. Ale teďka náš úkol je najít aspoň ze 2, ze 3 křemeny. Pak si vylepšíme tuhle ponorku na hloubku do 300 metrů a poté teda zkusíme ještě vylepšení této ponorky brnění. Tady je, hele, tady je, tady jsou dva. Jeden křemen. Já když už jsem tady, tak se podívám. Po nás jde zas žralok, já ho slyším, kripla jednoho, ale... Ale kovovej šrot seberem, ten se vždycky hodí. Hej, a my, ne, my potřebujeme tu základnu. My potřebujeme další energii do té základny. Protože jak je zase noc, ta základna je zase v řití. Já se pro zajímavost podívám, co potřebujeme na vylepšení. Vylepšení ponor, solární panel, ne, výstužný pláště. Ale to není ono, ne? Torpédový systém Seamotu. Obranný systém Seamotu. Do prdele, vidíte, zase na nás útočí nějaký žraločí pičus. Tak. Jsme říkali vylepšení ponor, ne. Počkej, tak je to teda, ne ponoru, vystužení pláště, je to teda tohle? Lithium, diamant, no podíváme se tam.
No a my máme... Co to bylo za zvuk, ty vole, není tady doufám Leviathan, ne, tady tenhle pičus. Čo mě sere tady ten žralok, mu zas půjdu nakopat prdel, vole, zmrdovi. Pojď sem, pičo. Kde je? Ty zmrde. Padej do hajzlu. Jadernej ten nemůžeme. Napájení, přenašení. No nic, tak si jdeme zase lehnout. Power restored. All primary systems online. Má hubený nohy, jo. Tak, výborně. Tady a jedna voda. A sklo, že potřebujeme vyrobit. Tak, výborně. Dokonce dvě skla můžeme, využijeme toho. Ten bio je dobrý, myslíš bioreaktor, já se na to podívám potom. Takže, vylepšení... Simotu, vylepšení ponoru, berem. Tak. Vím, že Liam Neeson má novej film, no. A Gabrieli, když jsi tak schopný psat i normálně, proč vždycky přijdeš a píšeš takový hovadiny, když pak píšeš celkem i normálně. Tak, výborně. A teď se teda jdeme podívat na to druhý vylepšení. A to je... Kurva, co to bylo? Vylepšení ponoru ne. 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 Takže tohle. Titan, litium, diamant. A co tam je mimochodem dál? Modul snížení spotřeby. Jo, takže. Titan máme litium a 4x diamant. Vole, my jsme diamanty měli. Tady jsou. Takže nám chybí jeden diamant a litium. Hele, stojan na vylepšení nevím, jestli mám. Lithium, diamant. Tak. Lithium, hele, dívej se, takže po levé straně tady všude možně, dobrý. Takže přátelé, litium jdeme hledat a diamanty.
pak snad se ta ponorka nebude až tak moc nebo tak rychle ničit, ty vole. Takže to je v takové té černé blbosti kouli, nebo já nevím, jak to nazvat. Hele, tohle vezmem. To hodí. Běž do prdele, šraloku pochcanej. Tady jsme posledně hledali to litium. Kolikrát tam to litium bylo? Asi hodněkrát, že? Hele, a jdeme níž. Jdeme se podívat třeba tady. Hele, diamanty jsme našli tady. Diamanty jsme našli tady. Hej, ne! Neutoč mi! Pojď sem, ty zmrde. Pojď sem. Dobře ti tak, pičusu. Nebudeš mi útočit na ponorku. Kde je ponorka? Pojď ke mně, maličká ponorka, ublížená. Dobrý. Ono tím, že to má tmavou barvu, to co hledáme, tak se to bude hrát hůř, ale vidíte, třeba tady to je. Tak teď otázka, jestli z toho spadne diamant nebo zlato, debilní. Nebo jako debilní, zlato je taky vzácný, ale... Tady jdeme pryč. Kurva, co se děje? Proč? Bro. Verunko, ahoj. Ty, já se přiznám, bez tý, že nevím, kde je lávovej biom. Biom, omlouvám se. Bude to bys mě musel navíst, ale já věřím, že ten diamant najdeme i tady. Hele, no, a máme ho. Ty vole, co je to, co vlastně hledáme? Litium. Pojď, litium, prosím. Yes. Stačí jedno, nebo kolik toho litia potřebujem? Tady v tom litium nebude, ale i tak to seberem, ať je tam cokoliv. Plný inventář. Tak jdeme na povrch. Jeden, jo? Tak tím pádem bychom to mohli mít. Počkej, my musíme... Kurva. Kde máme základnu? Tady. Opovaž se na mě zaútočit. No a víte co, než to bude veselější, že nám ta ponorka víc vydrží. Teďka se podívejte, ten žralok na ní jednou zaútočí a hned má 85 jako ze 100 HPček. Jo, takže no na tož, když na nás zaútočí, kurva, na tož, když na nás zaútočí Leviatán, tak to je úplně v prdeli. Já jsem z druhé strany, ty vole. Obyčej nějakou čus. Takže. Výborně. A jdeme na to vylepšení. Yes! Výstuž pláště. No a teď už jenom si tu ponorku nenechat zničit, ty vole. Jedna se nám zničila, nebo Leviathan nám ji zničil. Tak věřím, že tahle vydrží. Tak. Výborně. Takže to bychom měli. Já hru uložím. A teď tedy co dál? Měděná ruda. Vytvoříme tady ještě ten jeden solární panel.
solární panel. Jeden je tady, tak druhý dáme sem. Praviatan tam není, obyčejňáků je tam jen Leviatan. Mimochodem dobrá slovní hříčka. Tak a teďka teda ta energie, ano, 150, ale hele už je noc a už to ubývá, no. To asi nevydrží ani tak, nebo snad jo, uvidíme. Energie, hele, tady 6 a 5. Vytvoříme dvě baterie, ať to můžeme měnit. Kyselinová houba, měděná ruda. Hele, kyselinový houby tady máme. Máme. Ale jenom kurva jednu zas. Lepší jak drátem do oka. Do středu stáhni tu srandu na přenos. Nevím, co myslíš, Matuši, omlouvám se, nevím, co myslíš. Takže. Hop. Hop. A nabíječka, pojď. Výborně. Dobrý. Takže baterku máme. A teďka teda co? Filtrační zařízení. Hele, tohle si jako hodím do místnosti a ono mě to bude tvořit vodu, chápu to správně. Besty nebo Matuši, odpovězte mi prosím. Tady to filtrační zařízení. Filtrací mořské vody odděluje vodu a sůl. Asi jo, že? Chápu to správně, že z toho pak mám vodu? Takže jo, ty vole, tak to použijem, ale ne, vrať to, ale my potřebujeme aerogel a ten já, ty vole, nevím jak vytvořit, my ho ještě ani nemáme v plánku, podle mě. Bez energie. Kurva. Hele, jdeme zatím, než uběhne noc, si nalovit pár ryb. Pojď sem, ty svině! Hej, to je hrozný ty ryby chytat. Tak a ještě dvě tady tyhle. Dobrý, hele, tak když už tě tady mám, tak ještě jednu. Dobrý. Tak už se rozjednívá. Aerogel je až 550 metrů pod vodou, to já jsem nebyl, no já jsem byl 400 něco nejvíc. Ale já se podívám, jestli si ho můžu nějak vyrobit nebo něco, ale asi teda ne, že říkám. Ty vole. To ještě potrvá, než se rozjední. Fabrikátor, lékařský fabrikátor by se hodilo. Nabíječka článků, tu taky bychom měli dřív nebo později udělat. Květináč, myslíš tady tohle, jo? Hele, tak můžem. Zatím, než se začne rozednívat, tak tady vytvoříme... Co tady je vlastně dál? Umělou půdu.
Power restored. All primary systems online. Kurva, musím pak zjistit, jak to funguje. Hele, já mám pekelnou knižnici Gabrieli 2 a 3. Jedničku mě nabízel borec za 15 litrů, ale to teďka, vole, nemůžu za to dát. Denny asi čau. Ale počkej, já jsem ty melouny a tak dále, jako já jsem to měl a to musím vzít a dát to tam, nebo jak to jako funguje? Co s tím záhonem, když tak prosím tě teda napiš. A to jako seberu a nesežeru to, ale donesu to senka, jo? Chápu to správně. Seberu, nesežeru to a dám to do toho záhonku. Dobře. Uložíme. Ono to jako vyrobit nějak asi logicky nejde, že? Jako žrádlo nebo tak tady. Když tady se dají vyrobit všelijaký věci, že jo, i trošku, občas i trošku nelogicky, ale žrádlo teda ne. Chápu. Vnitřní záhon taky můžem, že? Kompost, tohle. Dobře. Tak, já jsem chtěl ještě něco. Jo, ještě tenhle bych tady chtěl vytvořit, když už tady máme skoro všechno, tak vytvořím tady i ten modifikační stanici, počítačový čip, titán. Nám zase kurva chybějou titány, ty vole. Těch titánů fakt není nikdy dost, ty vole. Tak a počítačový čip. Zlato, měděnej drát. A vzorek plochého korálu. Kurva, dvakrát mě jedená ruda. OK. Díky Matuši za info. Takže, potopíme se teďka hlouběji. A dokonce i... se potopíme hlouběji a měli bychom víc vydržet, dobře. Takže titán a ten, jaký korál to bylo? Jaký korál to byl, ty vole, už si to nepamatuju. Plochej korál, nebo co? To nebude v tak velké hloubce, že? Ty korály nejsou v takové hloubce. Dobrý, takže titán a korál. Nesmíme jít do takové hloubky, tak jdeme tady. Titán je jedno, v jaké jsme hloubce, titán je prostě všude. To je jako nejběžnější matroš tady. Na planetě. Kurva, ale korály by tady taky měly být, ne? Piči. Ne, tady sebereme.
kurva, tady zrovna žádnej korál, ani vole orál, ani nic jiného nevidím. Vole, přece tady kurva nebudu hledat korály. To je nějaký ten debilní korál. Je to tohle? Počkej. Počítačový čip. Počítačový čip. Vzorek plochýho korálu, je to červený. To není ono. Ale já vím, že to bylo úplně všude. Prdele. Počkej, tohle to není, ne? Nebo je? Je to ono. To má teda trošku jinou barvu, ale budíš. Seberem toho, co nejvíc, ať máme plný inventář tady té blbosti. Aha, ono to je velký určitě. Sebereme ještě jeden. Dobrý. Tak jo, a jdeme zpátky vytvořit počítačový čip. A tam tu vylepšenou blbost. A to je naše první základna, my jdeme senka, základna 2. Ale když už jsme tady, tak uděláme jednu věc, protože už jsme blízko té druhé základny. Tak uděláme jednu věc, přátelé. Mimochodem, teď už... chci vytvořit ten... Jak se tomu říká? No ještě v té budově, v té druhé základně nemám na to vylepšování, však uvidíš, já teď nevím, jak se tomu říká, se omlouvám. Co jsem chtěl? Hele, všimli jste si, že už strašně dlouho mi nepřišla žádná zpráva, žádný nový jako instrukce, kam mám jít, nebo co mám udělat, nebo tak? Všimli jste si toho? Matuši nebo besty? Není to jako chyba té hry, nebo to čeká, až já jako něco udělám, nebo? Hele, se to blbě načetlo, tady nejsou ty nohy. Tak kdyby to levitovalo. Tak a my jdeme pro ponorku, vypadá nádherně. A doplujeme tam ponorkou. Tak, jak toho Simota dám do té ponorky? Aha. Aha. Ne, masakr. Já jsem to ještě neřídil, ty vole, tak se na to neposeru. Tak, zapneme motor. Nadměrný hluk, co? Hele, já do hloubky 550, no hele, můžeme to zkusit, ale já mám ponorku jenom do 300 metrů, ale zase tady touhle, jako bych mohl, že? Kde tady máme ukázku toho energie? Jo, jsem debil tady.
Vyplujeme na základnu 2. Kurva. To, že propluju kolem těch chaluch, to nevadí, ne? Já chci, víte co, já chci tu tady toho velkého hajzla mít u sebe tam, protože tam teďka trávíme nejvíc času, nebo nejvíc času, 90% času. Počkej, a ten aerogel najdu... A ten aerogel najdu prostě, když se potopím do 550 metrů, jo? Tak hele, já jdu k té základně 2 a tam přece je velká hloubka. Co 2,5 kilometru? Ten aerogel je 2,5 kilometrech, no tak to se nepotopím, ty pičo. Nebo tady tím jako asi jo, ale... Ale... Jak teda získám ten aerogel? Matuší... Nebo... Nebo bez ty... Ten aerogel je v 550 metrech a on se jako někde válí na zemi normálně, jo? Že ho seberu. Jo, aha, ale pozor, on taky on může jenom do 500 metrů, to pak musíme vylepšit, no. A i Leviatán. Tak. Teď jsme teda kousek od naší základny, tak já k ní dopluju a uložím to. A zkusíme teda... Hele, to je tak nádherný, ta hej, ta hra je tak luxusní, nevím, jestli jsem to dneska říkal. Tak jo. Uložíme to. A jdeme teda zkusit jít dolů. Kurva, dolů říkám. A tady jsme zrovna v oblasti, kde není tak velká hloubka. Teď jsme jenom 140 metrů, ty vole. Kamarádi, to bude poprvé, co jdeme fakt do... ...do velké hloubky. Dvěstě metrů. Já tady hovno vidím. Já ale nevidím, kde je dno, ty vole. 300 metrů. Čtyři sta metrů.
Já tady fakt ty vole. Ale nevidím. My už jsme u dna tady. Ten aerogel jako takovej najdu nebo musím? Koukni na radar, kde je radar? Tady tohle jo, to jako ukazuje. No my stejně už nemůžeme hlouběž. My stejně už nemůžeme hlouběž, přátelé. Tak, my stejně už hlouběž nemůžeme. To je poprvé, co jsme takhle hluboko, kamarádi. Já jsem idiot, počkej. Že se vrátíme. Uložný prostor. Dobrý. Počkej, proč mám jít pryč nebo co? Já už jsem to uložil. Tady z toho rudého oleje se dělá, jo. Ale ten už mám na to. Jak se tomu říká? Ten už mám načtený, jako... Víš, co myslíš? Víš, co myslím? Přátelé, to je poprvé... Ty vole, to jsou zvuky. Co to je? Ten uhoř debilní. Přátelé, to je poprvé, co jsme pod hloubkou 600 metrů. A ten aerogel, jak ho najdem? Že by? Ne. Na to stihnu zpátky. Ty vole, dělej. Ty vole, snažím se. Snažím se, hej. Hej, ne. Ne. Tak to bylo chlup. Ale ten aerogel mi to furt nenabízí, že? Na vytvoření. Ne. Počkej, k čemu vlastně my jsme chtěli ten aerogel, jsme říkali? Na vytvoření čeho?
Musím najít plány. No, ty asi jen tak nenajdu, no. Jako mě jasný, že tady někde bude nějaká stanice a tak dál. Ty píčo. Ale to jsou zvuky. Andělské peří. Ty vole, já jsem teď v jeskyni a já teď určitě... Ne, dobrý. Kde je ta debilní moje ponorka? Ty vole, kde mám ponorku? Hej, kde mám ponorku? Tady. Jsem se lekl. Ty běž do hajzlu. Čo, to je nervy, vole, když něco nevíš. Tady žvu jak malá holka. Kde mám ponorku? Co to je? Co to bylo? To je Ghost Leviathan. Přátelé, nad náma je Ghost Leviathan. Jde do prdele. Ublížil nám. Kde máme HPčka? To bylo mládě Ghost Leviathana. No ty píčo, mám radost. Hej, on na nás útočí, nebo co je? Jak se pak, prosím vás, opravuje tady ta loď? Warning, entering ecological dead zone. Adding report to data bank. Co to znamená mrtvá zóna? Mně se tady vůbec nelíbí. Co to znamená mrtvá zóna?
mrtvá zóna tam jako nemůžu, jo? Mrtvá zóna je EE. Ty vole. Ale tak dobrý, aspoň jsme si zařídili tady tohle pořádnou obří vole potvoru. No a jak teďka opravím tu loď, když ji máme ze třetiny poškozenou? Normálně opravátorem to tam budu zase ojebávat, anebo? Já si pak přečtu, co znamená ta mrtvá zóna. Hej, Luděk, můžeš, jsou tam poklady. A Luděk kecá, tady píšou. Opravátor asi nevím. Dobrý, tak to zjistíme. Jako fakt jsme vybrali hodně dobrý místo tady, že tady můžeme i tady tou ponorkou vším, ty vole. Tak, tady zaparkujem. Ty pičo! Ty pičo! Prečo? Prečo se toto děje? Proč nám tady teče, kurva? Hej, ale co mám dělat? Mrtvá zóna je konec mapy. Jo, aha, já jsem říkal, že se podívám. Mrtvá zóna. V této oblasti vykazuje prudký příkop ve všech směrech. Tato data jsou... Jo. Jo, takže konec mapy, jak kdyby, jasný, chápu, chápu. Hej, zjistěte mě prosím vás, Besty nebo Matuši, vygooglete to, jak opravit toho kyklopse. Buďte tak hodní. Musíme chytit nějaký ryby, máme hlad. Kurva. Peťo, určitě se to nějak dá opravit. Ty vole, já furt svítím. Počkej. Musím vypnout světla. Čím se vypínají světla? Jo. Já vím, no, tak to píči, tak já to chci opravit. Zjistěte mě to, prosím vás.
Tak. Počkej, my jsme říkali počítačový čip, že? A zlato, jo. Navíky, že tam jsou díry jako v základně, ale ty je tam nemáš, co? Co? A to nějak musí dopravit, to je strašné. Matuši, ty to nevíš, nebo? To určitě nějak musí opravit, jako na 100%, víš co? My neměli tak blbě udělaný, že kikopa máš a jakmile je tam jakýkoliv poškození, tak to... Já jsem říkal, že vyrobíme jo tuhle blbost. Titán, diamant, olovo. Ty vole, zase nemám diamant, to mě poser. Kaš. Určitě to nějak půjde, na 100% to musí nějak opravit. Pozerám na nějaký panel, kde ti ukazuje, kde je přesně poškozená a potom jdeš ven. Ty vole, no tak, dívejte se, jak je to jednoduchý, hele. Hele, to je všechno. No. Je to všechno, uvidíme, co nám bude hlásit. All systems online. No a tady vidím úplný hovno. Jsem zasil všechny světla. Takže vidíte, už by to mělo být asi opravený. Externí. Ne, interní my chceme. Jo. Dobrý. Ale teď vypneme i ty interní, protože sem nepůjdem. Ať nám to zbytečně nežere energii. A jdeme do streamotu. Toho dáme senka. Takže bohužel tam ten matroš, co jsme říkali, už nevím jaký, ten jsme nenašli, ty plánky, to budeme muset hledat, no, najít. Ale to určitě dřív nebo později najdem. Tak. Diamant. Piči, neříkej mi, že nemám diamant. Ty vole, já fakt, počkej, já jsem tam nesebral, ty vole, diamant. V těch hlubinách asi ne. Tady není. Máme diamant. Dobrý.
plný inventář, dobře. Nevím, jestli jsem to dneska řekl dostatečně xkrát, ale ta hra je úplně uchvatná. Tak přátelé, a vytvoříme si tady tohle, modifikační stanici. Kde jsou jako taky občas nějaké vychytávky, věci. Prostě to je věc, co se jako taky hodí. Ale dáme si ju třeba takhle senka. Tak. Protože tady v modifikační stanici si můžeme vyrobit, vylepšit nůž, ploutve, kyslíkovou láhev, pulzní dělo, vylepšení kyklopse tady je, tahle blbosti na vylepšení kyklopse. No to my chceme. Ponor Simotu, dvojka, trojka. Ty vole, no tak to chceme. Tady tohodle šmejda. Ta hra je úplně nejvíc uchvatná, fakt. Úplně bez debat. Sáro, zdravím tě. Zvířecí dávnada, zatím necháme. Hele, a víte, proč jsem tu ponorku zaparkoval tam takhle, jako jak kdyby bokem a shaderem? Já vám teď ukážu proč. Víte proč? Protože hele, takhle si půjdeš v klidu. Ona je teda sice noc, ale vidíte tu ponorku. Mají tak dobře udělaný. Jako až bude, hele, až bude den, tak to bude vypadat ještě líp teďka. Za tmy, ale jo, trošku to osvětlí. No a senka teda potom do záhonu dáme nějaký ten bordel, no teď tam nemáme co dát. To musíme... Energie už dochází, no. 51, 86... Ačkej to. Tak, co máme nejméně energie? Tady tak vyměníme. To seber. My jsme pak potřebovali vytvořit ještě jednu, dvě baterie. Ne, takhle. Tuhle baterii dáme zatím nabět. Energie 13, 12, no to nám zase nevinde, ty vole. Kurva, za jak dlouho bude den? Už nám to zase zasne, ty vole. Tu láhev bych taky, že, mohl vylepšit, to je pravda. A Aleši je sér, Aleši je sér. A jsme piči, vole. Warning, emergency power only. A jsme zase prdeli, vole. Tak já jdu zatím chytit pár ryb, hlavně asi napití ryby. Tahle je nějaká nakažená, ty vole. Já nevím, jestli ty nakažený ryby, co mají ten zelený bordel kolem sebe. A už se rozednívá. Dobrý, už se rozednívá. Tak, už je to v cajku. Hej, luxusní je, že až tuhle hru dohrajem, tak prostě pak vyjde další díl, tak to můžeme hnedka zase jet znova, ty vole. Vidíte, jak to teďka krásně vypadá ta ponorka, jak už je trošku jasněji. Tak. Papu. Tam máš na přenos energii a tak dál. To taky budeme muset dřív nebo později udělat, to s tebou souhlasím.
Ne, já jsem idiot, ne na jídlo, na pití jsem to chtěl. Takhle. No, to jsem posral. No, tak se nedá nic dělat. To jako nevadí, to není z hroznýho. Chytneme znova dvě, aspoň dvě vodní rybky, ať máme pití navíc. Ale tady je jedna. A ještě jednu chytneme. Tady. Ty vole, skoro jsem tě měl. Dobrý. Jsem se u to umáčkl, nebo nepozorností, tak a vodu, ano. Tak. Uložíme hru a co teď, přátelé? Takže tady tvorba. Soběstačná vodní nádrž, to asi nic. Lékařský fabrikátor se jako hodí. Ale to není nic jako extra důležitýho hned. Tady máme tyhle blbosti. Ale tak když už tam máme ty záhony, tak tam hodíme i tohle, že jo. Ať tady máme fakt jako takovou, jak se tomu říká, zemědělskou místnost. Počkej, ono to nejde? Proč to nejde? Takže to jde jenom na souši, jo, tady tohle. Já jsem kurva. Umělý rostlinný záhon vhodný pro použití na zemi nebo pod vodou. To je jako myšlený. No pro ty melouny ano, ale to je myšlený jako na souši, že to dáme přímo do vody. Použití v interiéru, takže my asi tohle musíme, ano. A to potřebujeme titán, ten tam máme, tak ho vytvoříme. A pak samozřejmě musíme sebrat ty matroše, jasný, jako je mi to jasný. Hele, naše ponorka tady pěkně. Bradavky, co? Jo, ano, moje bradavky. A pak prej údajně budou zkoumat moje ohamby. Tak. Hele, dívej se, já jsem kurva zemědělec. Totok. No, pak ještě ten bazén, ty vole, a bude to kompletní. Tak, ale hele, my chceme teďka vytvořit tady pro Seamota ten hloubější ponor. Seamot ponor 2. Oceplastový ingot, tvrzený sklo, magnetit. Ty vole, no tak to budeme dělat hodně dlouho. Titanový ingot, litium. Tvrzený sklo, to potřebujeme stalkerů v zub. Jdeme nejdřív pro ty stalkerovy zuby, ty jako my vůbec nemáme, že? A ano, vyndat jedničku, to mi je jasný, ale my ještě nemáme ty další věci, víš? My ještě nemáme... Tohle do toho záhonku asi nemůžeme dát, že? Matuši, tady tohle do toho záhonku, to je do vody, že? Tady ty semínka a tady tyhle blbosti, že? Mě tak napadlo, ale to asi ne, no. No, takže dobře, takže
Ocelový ingot, to potřebujeme jenom titán. Magnetit a tvrzený sklo. Magnetit to vůbec nevím. Zkusíme se podívat, jestli to tady najdem. Tak. Magnetit. Útesovec, zlato, vrak, vejce, titán. Ne, magnetit to nenajde, ty vole. Jo, venku se to dá, aha. To mě nenapadlo, ty vole. A co to vlastně tady tyhle umí, to andělský peří a nějaká agresivní lastura, to je jak nějaké, vole, to je od mé bejvalky, vole. Počkej, to je pro interiér. Já zase nemám titán do prdele. Já zase musím najít titán. Však jasný, řešit mužské bradavky, to je téma pro pravý chlapi, co se umí zabavit. Souhlasím. Naprosto souhlasím. Fú. Takže opět jdeme hledat titán. Jdeme hledat titán quest. Červený olej. No hele, já tam teďka dám cokoliv, co najdu, a pak když tak, pak tam budu dávat jako to, co bude potřeba. Ty vole, no tak. Ty vole, tady zase nenajdu žádnej titán, ty vole, mě snad praskne cévka. Měď. To nám dá jeden titán. Už musíme pomalu nahoru. No, už musíme nahoru. Aby jsme se neutopili. Vím, že chlapi rádi řeší kozy. Jen jsem naivně myslela, že ženské kozy a ne Karlose. Ale Vlado už na to gino píše určitě diplomovou práci. Nedivil bych se. Tak jo, a čekaj, ještě kousíček. A tady teda teďka vytvoříme tohle, jste říkali. Ukaž. Jde to, nebo to nejde? Protože to nejde. Jde to, jen musíš fakt najít jako správné místo. Tak. Farming alien plants is a proven survival strategy. Craig McGill survived 47 months on a healthy, raw salad of live tree roaches and stank root.
No tak, tam to ještě bylo párkrát zelený, že jo? Problika tam ještě zelená. Jo, kdybych udělal tu podstavu, ano, ano. Dobrý. Tak. Daniel Pastuka, tak milej zlatej Petrovi Dudkovi jsem poslal screenshot toho komentáře u tebe. No co mě potom, já jsem to nepoznal. Tak, a teďka teda... A do prdele! Já zapomenu se dívat na Oxy, že jsme kluci všechno dvory. Výborně. A teď teda do toho mám dát tu blbost, jo? Budeš mět rovinu. Lu1K90, se omlouvám, já ti nerozumím. Nerozumím ti. Tak, a teď to jako vezmu. Tohle. Nebo počkej, ne vlastně. Tak. A je to ta, jo. Jo. Tak a do druhého teda dáme ten. Těš se, že ti bude horko. Ty vole, Danieli, prosím tě, neotravuj, proč by mi mělo být horko, ty vole. Jestli Petr si s někým píše, řeší pičoviny, tak ať si to řeší s někým jiným. Mně to je úplně mimo mě, ty vole, mě to úplně buř. A Putna, nějaký vaše VKVčka, milé děti. Tak a tady teda tenhle, ano, jo, rostoucí andělské peří. A tady máme... Použít záhonek. Počkej. Jo, rostou. Jo, už to vidím. Výborně. A senka se dá dát víc věcí. Počítám, ano. Já se podívám, jestli nemám ještě něco. Pravda, vždy zapomenu, jak moc je Vlado zadělanej, který vzdělanej. Pak by mohl pomoci Zbigněvovi s popisem nutričních hodnot umletého masa. Jo, no. Jo, dobrý, dá se tam dát všelicos, jasný. Já se podívám, jestli ještě něco mám. Co je tohle? Vejce, tak to nic, to se asi dá do vody, že počítám. Tak ještě tady mám tuhle blbost. Tak použijeme toho víc. A to už jsem dal někde, že to andělský peří. Tu červenou kuličku taky. Počkej, a co je ta červená kulička? Rudej olej, dobře. To jsem nevěděl, já jsem myslel, že je to... Dobře. Bude mi horko, CCL, vole, píčo. Ty vole, už se bojím. Tak, to ale neřešme, píčoviny. Takže, andělský peří. A senka teda dáme... Hop. Výborně! Ty vole, hoši, já jsem zemědělec jak piča. Ale ono ti fakt bude horko v létě. No tak, ale na to se těším, navíc tady mám klimošku a tak, takže ty vole. Těším se, fakt se tě... Počkej, tady ještě taky něco. Tyhle houby se tam dají dát? Zkusíme to. A dáme tam ještě i tohle vejce. A tohle tam taky půjde dát, ten korál. Zkusíme, a to asi ne, že? Co je ta Sára za kreaturu? Danieli, to je hold osoba, která prostě... jako... není proti mně, no, takže pro tebe kreatura, chápu. To taky jde, hele, výborně. Ty brďo! Sebrat. Ne, necháme to, ať to tady takhle pěkně roste. Výborně. Na pána. Přátelé, na pána. Tak. A
tohle teda vrátíme, tenhle bordel. Napijeme se. A to je asi všechno. Výborně. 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 Tak jo, přátelé, díky moc, že jste koukali. A já už budu muset pomalu odjíždět, protože za chvilku začíná fotbal, ještě jsem si nevsadil. Takže musím rychle vsadit. Budu fandit Slavii a možná i vsadím třeba na remizu ze Slavii, když mě to asi nevinde, chápete? Tak přečtu ještě, co píšete. Daniel, heavy metal, jsi chudáček nemocnej, ti píše Daniel, no vidíš to. By mě zajímalo, kolik procent dnes studuje Leon chlapům kozy čistě z hetero úmyslu. Úplně vidím ten soustředěný výraz, jak na to čumís v detailu zoomuje a tak různě. O tom nepochybuju, kámo, o tom nepochybuju. Je to jednoduché, Danieli, osoba s mozkem, čili bytost, ve kterou se nikdy nevyvineš. Asi tak, asi tak. Danieli, i ty se měj, vyšetři ostatní taky a z největší pravděpodobností se uvidíme zase zítra. Mějte se pěkně, buďte dobří, nechovejte se jak žaludí. Pokud někoho nemáte rádi nebo někdo vás seria irituje, tak ho prostě nesledujte, ty vole, sledujte někoho, na koho můžete být pozitivní a nesledujte nikoho, koho nemáte rádi, protože pak je to jenom negativní a vy sami se pak chováte jak idioti. A to je poselství na závěr. Mějte se pěkně, přátelé, a zase příště. Ahoj, čau. Tak. Bude ti horko, ten čurák. A cože se mi nevýpl mikrofon, vole, vůbec mě to nezajímá.